Čau, já jsem Pát a tady to je můj první díl, jak nahrát skin, když nemáte koupený Minecraft. Potom ještě vám ukážu, jak pár modů nějakých tam dát. Takže stáhneme si od někud skin, já mám rytíř Creeper, mám sem, dáme start, spustit, procento, app data, procento, dáte OK. Otevřete složku .minecraft, otevřete složku bin a v ní v 7zipu nebo v WinRARu otevřete soubor minecraft.jar. V něm si otevřete složku mob a v ní smažete obrázek card.png. Dáte si otevřete si to normálně, dáte si tam ten svůj obrázek a přejmenujete ho na char.png. To je celý. A když chcete udělat, když máte texture pack, tak to musíte udělat tak, že otevřete to Minecraft, v tom dáte texture packs, otevřete ten svůj vlastní texture pack a v něm taky se najdete mob a tam uděláte to samý. Teď vám ukážu tu instalaci modů nějakých, tak si teďka tady otevřu ten bin minecraft.jar. Do toho se to všechno bude dávat. Nejdřív vám ukážu Industrial Craft. Tak tam skopírujete všechno z Minecraft do minecraft.jar. Všechno prostě tady odsaď, že? No. A pak tady ty dvě txtčka hodíte sem. No to by mělo být asi všechno s tím industriálem. Teď vám ještě ukážu tu menu items. Tam hodíte, to pomáhá hodně. Tady. Tady. No. Tam z něj taky všechno přetáhnete do toho minecraft.jar. Je to většině to všechno takhle. Weapon mod. Tady to je jasně popsaný. Tady to dáte do minecraft.jar a tady to dáte do binu asi. Tak ne. No to je jedno, tam máte v rádmíčku. Pak tady ještě písty, v pístech taky tam hodíte všechno. V kaktusu mod taky, Weaker Sugar Cranes taky, Floodgate taky všechno. Ty jsou prostě, v podstatě jsou lehký. Jo, ještě jsem zapomněl, je lepší, když si vždycky stanete modloader, tam dáte tady to taky jenom. A potom nějaký mod bez toho nefungují. A třeba Industrial potřebujete ještě modloader MP. Pro svoji verzi všechno potřebujete ještě. No. Tak to by bylo prakticky všechno. Tak čau.